Ahoj. VStudio 20. Zvuková karta v podobě malého mixážního pultu od Rolandu alias Cakewalku. Katalog uvádí, že v tuhle chvíli máme v té rodině tři přírůstky. VStudio 700, 100 a VStudio 20. 20, na tu se dneska podíváme. Zvuková karta v podobě mixážního pultu, obsazené obě dvě strany, podíváme se na konektory. Nejdřív chci říct, že je docela lehká. Tohle horní výko, i když tak nevypadá, je plastové, ze spoda je kov a snad díky tomu ta váha je velmi, velmi maličká. Na pravé straně najdeme lineové vstupy, velké jacky, najdeme tady klasický neutrik, fajn je, takže můžeme zapínat i fantomové napájení. A sranda je, že tahle krabička nemá externí napáječ. Bere si napájení z USB. Potom tady máme velký jack, vstup na kytaru basu. To znamená, už je tam ten předzesilovač. Pravá strana vyčerpána. Na levé straně sluchátka, prima věc samozřejmě na večer. Expression pedály, tady máme dva foot switchy, start a stop, můžu nohou zapínat, vypínat nahrávání, potom dva synče s výstupy a USB. Škoda, že ty výstupy nejsou taky velké jacky, ale ty synče mají svoji logiku. Tak, tolik asi krabice k popisu konektorů. Ta krabička, když se na ní podíváme, je poměrně skladná. Tady nahoře má dva mikrofony, takže to nahrávání je možné udělat stereo. A potom tady máme 8 faderů, které samozřejmě nejsou dotykově citlivé. Ledky, ledkami podsvícená tlačítka, kterými vyznačuje, která stopa nahrává. A pak tady máme konektory na ovládání hlasitosti. Různá tlačítka, například na tuner, na přepínání zvuků. Ty uvidíme za chvíli. A samozřejmě hlavní, co u takového zařízení chceme, tlačítka na ovládání, přehrávání a recordingu. Podíváme se naživo. Než přistoupíme k praktické ukázce, tak co ještě říct. Tahle krabička potřebuje ke svému životu vždycky počítač, nefunguje sama o sobě. Instalace proběhla velmi rychle. Můžu si vybrat, protože instalační CDčko není CDčko, ale DVD, tak si můžu vybrat, jestli chci zároveň i nainstalovat zvuky, které už jsou připravené, nahrávky bicích a podobně. A tahle krabička umí dvě věci. Nejen fungovat jako mixpult, ale i jako virtuální kytarové krabičky. Propojíme vstup-výstup, připojíme si USB. Spustíme si aplikaci, tu první, která se jmenuje VS20 Editor. Tak tady je. Vizuální vzhled je jasný. Jsou to čtyři krabičky, kompresor, distortion, modulace a delay. Kytaru slyšíme, je to fajn. Zvuky můžu přepínat rovnou tady. Když se podíváte na pravou horní část, tak zde se objeví název presetu Liverpool Clean. Můžu listovat dál. A těch presetů můžu nalistovat tlačítkem list kolem stovky. 50 presetů, které mám připravené od výrobce a potom si můžu sám dodat samozřejmě další. Když se podívám na ten vzhled trochu podrobněji, tak vidím, že mám tady klikání myši, zapínání, vypínání jednotlivých efektů. Tlačítko detail mě pustí do lepšího rozlišení. Můžu si nastavit různé typy efektů, nebudeme procházet, ale souhrně chci říct, že ty distortiony zní relativně dobře. Samozřejmě je to digitální technika na relativně nízké cenové úrovni, takže nečekejte žádnou velkou dynamiku. Ta dynamika je opravdu spíš ploší. Modulace. Byl jsem docela potěšený, že Phaser Flanger Chorus zní opravdu hodně podobně, tak jak jsem zvyklý na bosácký krabičky na zem. Delay.
dokonce má i tlačítko tempo, takže si můžu pohrát s nastavením rychlosti a vidím, že maximum jsou 2 sekundy. Takže to je první část, co nám ta krabička umožní. Efekty, virtuální efekty a virtuální efektové zařízení. To je vlastně tahle maličkatá pravá sekce Amp Effects. Druhá, neméně zajímavá část se skrývá pod názvem Guitar Track. Nebo Guitar Track, chcete-li. Přeskočíme registraci, otevřeme si projekt Musicus. To, co teď vidíme, je klasické DAW studio. Zkusíme interakci, funguje, mačkáním tlačítek se zobrazí červená letka a na displeji je celá ta stopa podsvícená. Trochu mě mrzí, že tyhle letky nejsou moc výrazné, zvlášť když jste na denním světle nebo na nějakém místě, kde toho světla je poměrně dost. A i večer, když jsem měl lampičku, tak ty letky jsou málo výrazné. Takže pozor na to, člověku se může stát, že se přehlídne. Tahle aplikace umožní následující pohledy. První je ten klasický DAW, kde mám jednotlivé stopy jako liney. Druhý je virtuální mixpool, takže obrázek toho, co vidím tady na stole, vidím v počítači. Nezapomeňme, ty fádry samozřejmě nejsou fadery, samozřejmě nejsou dotykově citlivé. A třetí pohled je jakási kombinace. Tak, my si naimportujeme nějakou stopu, vyberu drums, třeba to první. Nešlo mi to, protože jsem ji dal do MIDI stopy, můžu pustit. Tak stopa hraje jak má. K té stopě si můžu samozřejmě přihrát kytaru. Stopa hraje potichu, jak si ještě zesílíme. Tak jsem spokojený, stopu nakopíruji, přihraji druhou stopu. A to už bude naše kytara. Takže musím nejprve tu stopu 2 zaktivnit. Hlas to mě v tuhle chvíli nezajímá, protože jdu do poslechu a můžu nahrávat. To by mohlo stačit, zkusíme stopu 2. Respektive stopu 3 a zase můžeme nahrávat. Jsme přetočeni a jdeme v Gčku. Tak a tohle moje nádherná písnička se dá v tuhle chvíli namixovat. A můžu dělat ty klasická kouzla, na které jsem zvyklý, to znamená přejmenovat stopu. Tohle může být třeba přiznávka. Tohle bude basa. A tu přiznávku si můžu hodit třeba na levou stranu. Je tady to show hide control, takové to rozklikávání, které není úplně nejpraktičtější, co se budeme povídat. Prima je, že když klepnu na třeba tuhle chvíli kontrolku panorámy, můžu lítat doleva, doprava. A takhle mi to vyhovuje. Když bych shrnul to, co vidíme před sebou zajímavé zařízení, které kombinuje v sobě 2 věci zároveň, respektive 3. Zvukovou kartu, potom virtuální krabičky a potom kontrolní mix, který může ovládat DAW aplikaci, v našem případě Guitar Track. V balení je Guitar Track a balení software i zároveň i ten VS20 editor virtuální krabičky. Efekt hraje docela dobře, ty efekty jsou použitelné, berme to tak, že to nahrávání je samozřejmě pouze pracovní. Určitě bych z toho nedělal nahrávku profesionální, ale na takovéto zkoušení do zkušebny, na přípravu kamarádům, určitě bezvadná věc. No a pak samozřejmě i ty mikrofony, které se dají využít velmi rozumně, velmi prakticky. Takže tolik asi k dnešnímu testu. Díky a mějte se fajn. Ahoj.